Vítáme vás u 7. dílu podcastu Bez nároku na odpočet. Mé jméno je Honza a společně s Eliškou vás budeme provázet dnešním dílem. Dnes je tu s námi paní inženýrka Petra Pospíšilová, která je prezidentkou Komory daňových poradců. Vítejte. Dobrý den. Dobrý den. Taková otázka na zahřátí. Jak se člověk stane prezidentem nebo prezidentkou Komory daňových poradců? A chcete krátkou nebo dlouhou odpověď? Klidně dlouhou. Protože krátká je, musí vás zvolit. Jinak to nejde. Je to tak, prostě orgány komory daňových poradců vybírá valná hromada volbou, takže pochopitelně ten proces je takový, že se musíte nechat nanominovat nebo můžete sám sebe navrhnout do té pozice. Pak proběhne volba těch orgánů, prezidia, dozorčí disciplinární komise a ta potom vlastně ze svého středu vybírá buď svého předsedu v případě komisí nebo prezidenta v případě prezidia. Ale to, že vůbec jsem vlastně kandidovala do tohoto orgánu Komory daňových poradců, to má historii poměrně dlouhou. Já jsem už velmi dávno nejdříve pracovala, myslím si, že 2 volební období v disciplinární komisi, která vlastně má za úkol dohlížet nad řádnou činností daňových poradců. A tam jsem si tak nějakým způsobem ošahala to, co komora vlastně dělá, čím se zabývá, co má na starosti. A po těch 2 obdobích a po nějakých dalších zkušenostech i praktických mě potom kolegové přesvědčili, že možná prezidium bude lepší varianta než ta disciplinární komise a nejdřív jsem v prezidiu pracovala jako řadový člen, pochopitelně. Až teprve s dalšíma obdobíma volebníma jsem potom přijala nominaci na funkci prezidenta a byla jsem zvolena svými kolegy do této pozice. A tak to vlastně probíhá každé 3 roky. Takže mě končí mandát vlastně příští rok, někdy v listopadu. A pak proběhne další volba prezidia a uvidíme, co se stane. Tak v našem podcastu máme již tradiční otázku, na kterou se ptáme všech našich hostů. A to je, proč jste se rozhodla studovat právě vysokou školu ekonomickou, popřípadně jestli jste přemýšlela i třeba nad studiem jiných univerzit? No, to se mě ptáte na něco, co proběhlo velmi, velmi dávno a ještě za jiných podmínek. Jo. Já jsem v zásadě, když jsem šla ze základní školy na střední, tak protože jsem nevěděla, co chci dělat, tak jsem šla na gymnázium, protože to vlastně odložíte to rozhodnutí o nějaké 3-4 roky v té době, když já jsem byla v tomto věku, tak 8letá gymnázia tady ještě nebyla. No a doufala jsem, že za ty 4 roky si to nějak jako rozmyslím, což ale nepomohlo. Za ty 4 roky nebyla jsem moc moudřejší ohledně toho, co chci dělat, ale když jsem to tak nějak probírala doma s rodiči, no tak říkali, no tak ta ekonomka, to vypadá jako rozumná věc, že se s tím dá ledacos dělat. Jazyky jsem v té době nějaké studovala, no, takže to byl dobrý předpoklad, matematika mi vždycky šla a bavila mě, tak jsem si říkala, že to možná zkusím. Nejsem si úplně jistá, jestli v době, kdy jsem se rozhodovala, což bylo ještě před rokem 89, jestli by ta ekonomka byla opravdu tak dobrou volbou, ale naštěstí jsem nastupovala až v roce 90, kdy se situace změnila a nějak jsem přežila i ta studia. Když se ptáte na to, jestli jsem přemýšlela o nějakých jiných možnostech, tak mě vždycky bavila matematika a přemýšlela jsem o tom, že bych šla studovat něco jako matematická analýza, no ale nakonec to neklaplo a skončila jsem na vysoké škole ekonomické. V zásadě toho nelituju, ale největší překvapení profesní moje bylo, když mi opravdu došlo, co to znamená, že ekonomie je společenská věda. To bylo opravdu překvapení, protože tím, že se tady studuje i matematika a statistika a takové předměty, tak máte pocit, že vlastně by to mělo jako nějak jít spočítat a že by to mělo nějak vyjít. No, tak není to tak úplně pravda. Je to prostě společenská věda. V daních pracujete už skoro 30 let. Mluvila jste tady o matematické analýze, že to mohla být nějaká cesta, ale nakonec to teda zůstaly daně. A takhle zpětně. Zvolila byste si tento obor znovu a jsou podle vás daně ideální obor pro úspěšnou kariéru ženy? Tak já musím říct, že daně mám ráda a své volby určitě nelituju.
Je možné, že bych si je zvolila znova, ale pravda je taková, že pokud absolvujete vysokou školu ekonomickou, tak ty obzory, které se vám otevřou, jsou bezbřehé a v zásadě je určitě i mnoho jiných voleb, které by byly nepochybně podobně lákavé jako daně. Ale na daně jsem nezanevřela a určitě bych nelitovala znovu, kdybych si je vybrala. Většina našich posluchačů jsou právě studenti fakulty financí a účetnictví a troufám si říct, že ne úplně malé procento z nich přemýšlí nad zkouškami na daňového poradce. A do této skupiny patřím vlastně já i Honza, spoustu našich kamarádů i kolegů. Teď se vlastně dostáváme do bodu v životě, kdy přemýšlíme nad tím, v jaké fázi života je nejlepší si tyto zkoušky vykonat. A známe kolegy, kteří je zvládají už v průběhu studia, pak jsou tady tací, kteří přemýšlí, že počkat pár let po vysoké a poté se do toho vrhnout. A u vás tady vím, že vy jste absolvoval v roce 1996, což bylo zhruba rok poté, co jste dokončila vysokoškolské vzdělání. Když se takto zpětně poohlédnete, doporučuji, abyste stejným postup nám. Tak já určitě můžu potvrdit, že na zkoušky ke komoře chodí poměrně hodně mladých uchazečů krátce po dokončení vysoké školy. A není to úplně špatná volba. Přece jenom jsou to lidi, kteří mají ještě mladou hlavu, která se mnohem z nás učí, mají mnohem méně povinností pracovních i rodinných. To znamená, můžou té přípravě věnovat to, co je potřeba. Takže já určitě, pokud o tom uvažujete už v tomto období, tak bych příliš neváhala, protože platí, že když tu zkoušku jednou uděláte, tak už ji máte na celý život. A jestli využijete možnost pracovat jako daňový poradce nebo ne, to už je potom zase jiné rozhodnutí. S daněmi máte zkušenost z poradenské společnosti, ale také jste působila 2 roky na Ministerstvu financí České republiky jako vedoucí oddělení nepřímých daní, kde jste se podílela na změnách legislativy. Jak moc velká změna to pro vás byla oproti práci v poradenské společnosti? No, to byla obrovská změna. Myslím si, že spoustu kolegů si to často ani neuvědomí, protože v podstatě pokud pracujete jako daňový poradce, tak jste opravdu poradce pro toho klienta. Ano, pochopitelně musíte mít načtenou legislativu, musíte rozumět tomu, jak ty daně fungují, co je potřeba, co je povolené, co je zakázané. Ale vlastně to rozhodnutí, jak se bude postupovat, co se bude dít, to leží v rukách toho klienta. To ten daňový poradce v zásadě nikdy nedělá. A když jsem nastoupila tehdy na Ministerstvo financí, tak vlastně první, co jsem se musela naučit, je, že se prostě musím nějak rozhodnout a nemůžu to odkládat a čekat na dobu, kdy to bude absolutně jasné, jak to má být, protože taková situace nenastane a to rozhodnutí je potřeba udělat. Takže to rozhodování v podstatě v té pozici, ať už ohledně toho, jaké budou třeba personální otázky, nebo ohledně toho, jakou vydáme metodickou informaci k nějaké aplikaci zákona o DPH, tak je potřeba nějakým způsobem udělat a nějak s tím pracovat. To bylo asi největší změna oproti tomu poradenskému zaměření, které jsem měla za sebou v té době. My už jsme našim posluchačům prozradili, že jste prezidentkou Komory daňových poradců a také jsme zmínili vaši 2letou působnost na Ministerstvu financí České republiky. Co jsme ještě nezmínili, je, že posledních 16 let působíte jako ředitelka daňového oddělení ČSOB. Mě by zajímalo, jak jste se k této práci dostala a co vůbec obnáší tato pozice. Tak k té jsem se dostala v důsledku své práce na Ministerstvu financí, protože v zásadě v době, kdy já jsem tam působila, tak jsme implementovali do zákona o DPH ustanovení, které se týkají skupinové registrace a při té příležitosti jsem se já setkala s lidmi z biznesu, z různých částí, včetně toho bankovního a dostala jsem potom následně nabídku jít dělat tady tuto pozici, což bylo zajímavé. Celkem mě to překvapilo v té době, protože jsem počítala, že bych zůstala na Ministerstvu financí díl. My jsme se tam tehdy připravovali na první předsednictví České republiky v EU a to byla určitě věc, která mě lákala. Na druhou stranu, když ta nabídka přišla, tak jsem si vyhodnotila tu situaci tak, že tahle pozice se příliš často neotvírá a pokud bych tu práci chtěla zkusit, tak je potřeba nečekat. A to, že se často neotvírá, to vidíte koneckonců na mě, už jsem tam 16 let. Kromě pracovních zkušeností, které jsme už zmínili,
jste i 3 roky byla viceprezidentkou CFE Tax Advisors Europe, což je bruselské sdružení evropských daňových poradců, které se snaží přispívat ke koordinaci a rozvoji daňového práva v Evropě a podporovat koordinaci vnitrostátních zákonů. Co jste si z této zkušenosti odnesla? CFE jako takové je opravdu sdružení komor daňových poradců z různých koutů Evropy. Regulace daňového poradenství, tak jak je zavedená u nás, že máme speciální zákon, který daňové poradenství upravuje, není v Evropě úplně obvyklá. Mají ještě některé další státy, ale v naprosté většině států je daňové poradenství nebo ty komory nebo ty svazy jsou vlastně dobrovolné organizace, dobrovolná sdružení. Takže co bylo určitě zajímavé na práci v CFE, že ty zájmy těch daňových poradců se do velké míry můžou lišit. Přístup třeba holandské nebo britské komory daňových poradců, což jsou dobrovolná sdružení, je prostě v mnoha ohledech jiných. My jsme vázáni tím, co nám zákon povoluje, co nám umožňuje, co nám naopak zakazuje. To znamená, naše volnost v rozhodování toho, jakým způsobem budeme vykonávat daňové poradenství, je tady tímhle způsobem nějaký daný. Tam do toho mnohem víc zasahuje ta jejich organizace a nějakým způsobem určuje vlastně to nastavení daňového poradenství jako takové. Pro co je ta organizace velmi užitečná pro všechny, bych řekla, daňové poradce, je to, že vlastně ona umožňuje, co se týče legislativy daňové, nikoliv teda poradenské, ale té reálné hmotné daňové, vstupovat vlastně do toho procesu přípravy už na té evropské úrovni. Často si tady kolegové neuvědomují, že nejen v oblasti DPH, ale i v oblasti přímých daní. Často jsme v situaci, když na Ministerstvo financí už nějaké návrhy navrhuje, že už tam není možná volba a nějaká jiná cesta, protože když se jedná o implementaci evropské úpravy, tak jsme tam prostě jako Česká republika tím vázání a pokud k tomu chceme uplatnit nějaké připomínky, tak to už mělo dávno být právě na té evropské úrovni. Takže z tohoto hlediska určitě ta zkušenost té práce na té evropské úrovni je zajímavá a doporučovala bych všem to sledovat, protože dříve nebo později to dostanou do rukou doma. Letos je to již 30 let, co Komora daňových poradců existuje v České republice a vy jste již 3. funkčním obdobím její prezidentkou. My jsme si proto na vás připravili několik otázek ohledně zkoušky na daňového poradce, ale nejprve bychom se vás rádi zeptali, jak se podle vás Komora daňových poradců od doby, kdy jste začala působit, změnila? No, změnila se hodně, protože v okamžiku, kdy Komora daňových poradců vznikla v roce 1993, kdy byla ustavující valná hromada, tak ji zakládali lidé, jejichž počty se pohybovaly v řádu nižších stovek. V současné době je počet členů někde kolem 5000, 5100, 200 nějak, tak ono se nám to pořád mění, naštěstí nám to tady pořád roste. Takže je jasné, že ta komora musí fungovat nepochybně jinak. Je větší kancelář, máme, všechny věci jsou už automatizované, snažíme se digitalizovat, je to prostě úplně jiná organizace. Pochopitelně za tu dobu také k nám doputovaly nějaké jiné povinnosti. Na začátku sice vznikl zákon o komoře daňových poradců a bylo jasné, jakým způsobem teda mají daňoví poradci svoji činnost vykonávat, ale další povinnosti tam nebyly. V postupem času se nám tam dostaly různé další povinnosti, jak se máme chovat jako daňoví poradci v oblasti například praní špinavých peněz, jak má nás komora dozorovat, jestli děláme to, co máme. Takže tahle regulace je určitě něco, co tam v průběhu těch 30 let přiskočilo, navíc na to, co tam bylo úplně na začátku. A je nás určitě i hodně a kromě toho, že komora jako taková servisuje své členy daňové poradce, tak se zabýváme i pořádání vzdělávacích akcí pro širokou veřejnost, takže té činnosti je tam teďka opravdu hodně. Zkoušky na daňového poradce. Pro nás jakožto studenty daňového oboru obrovský téma. Z jakého důvodu podle vás lidé u zkoušky neobstojí? Nebo co podle vás hodně lidí podcení? Tak já bych řekla, že často je to komplexnost té přípravy. Vím, že co považují naši úspěšní absolventi za důležité je,
že si opravdu projdou například sborníky těch příkladů za poslední 3-4 roky zpátky, propočítají si všechny ty příklady a připraví se taky i nějak mentálně na to, jak ty zkoušky jsou postavené. Já vždycky přemýšlím, jestli jsou příliš těžké nebo nejsou. Úspěšnost jejich je mezi, řekněme, 25 a 20%, to znamená, že z tohoto pohledu jsou poměrně přísné. Na druhou stranu skládají se z několika částí a vždycky vlastně ten uchazeč absolvuje v okamžiku, kdy splní alespoň 50%. Tak já si říkám, pokud není schopný dát 50% správně, tak asi bychom ho neměli pustit na ty klienty, protože by asi pak neporadil úplně dobře. Takže z tohoto hlediska vždycky o tom přemýšlím vlastně, jak to s tou přísností tam máme mít nastavené. Takže já bych řekla, soustřeďte se na komplexnost, zkuste pochopit, jak funguje účetnictví a z toho se potom odvíjí celý ten zbytek. Myslíte si, že může být úspěšný daňový poradce i bez složení zkoušek na daňového poradce? Tady bych jenom řekla k tomu, pak to není daňový poradce. Tohle z toho označení může opravdu užívat jenom náš člen, ale pochopitelně znám i lidi, kteří jsou aktivní v daňové oblasti a nejsou daňovými poradci. Většinou se úzce specializují na některý obor. Typicky historicky si pamatuju, tak dělají třeba jenom DPH a dřív dělali k tomu ještě clo, nebo dělají třeba jenom transfer pricing, což je taky velmi úzce vymezená agenda. A naučit se to pochopitelně můžou. Daňové poradenství, kromě daňových poradců, tak jak ho vnímá ten zákon o komoře daňových poradců, mohou vykonávat ještě advokáti. Ale zkušenost reálně je taková, že neznám advokáta, který by dělal reálně daňové poradenství, aniž by byl zároveň náš člen. Protože pro ty právní profese je to jednak velmi úzká výseč a advokátům často přijde, že tomu nerozumějí, protože je to o číslech a navíc mají malý náhled většinou do účetnictví. Takže nezažila jsem, že by advokát, přestože má oprávnění, protože může poskytovat právní poradenství v jakékoliv oblasti, včetně daňové, že by se zabývali daněmi. Takže je to možné, je určitě možné, aby se člověk i bez zkoušky dostatečně naučil tu regulaci a to právo. Není to úplně časté. Jaké jsou podle vás důležité vlastnosti daňového poradce? Tak pokud nebudu zmiňovat důslednou znalost daňových předpisů a účetních, což je, bych řekla, tak jako jednoznačné a automatické, tak bych určitě řekla, že by bylo dobré, aby byl dobrý posluchač a uměl dobře komunikovat s klientem. Je potřeba opravdu v některých situacích klienta dobře poslouchat, aby daňový poradce pochopil, jaké je zadání, aby porozuměl tomu, co klient potřebuje a tím pádem mu uměl adekvátně poradit. Mám kolegy, kteří jsou velmi technicky zdatní, ale občas, když čtu ty jejich rady, tak kdybych nebyla daňový poradce, tak opravdu nevím, co s tím budu dělat. Takže podání vlastně té odborné rady nějakým přiměřeným způsobem podle toho, kdo je tím klientem, je nesmírně důležité a tam si myslím, že spousta kolegů by na sobě ještě mohla zapracovat. Je obecně známo, že daňové poradenství je poměrně stresová práce. Máte nějaké tipy, triky, jak tuto práci dobře zvládat? No, to nevím, jestli mám úplně nějaké tipy nebo triky, protože si myslím, že spousta i jiných profesí jsou poměrně stresové a vždycky záleží na tom, jak moc chcete, aby to bylo perfektní, protože to je vlastně ten největší stres, který si člověk udělá sám. Takže já si myslím, že tady je potřeba hlavně zvažovat své kapacitní možnosti, nebrat si toho víc, než člověk unese a nějakým způsobem si taky vymezit čas na nějakou relaxaci a dovolit si to, odpočinout si. Ale to si myslím, že to bych doporučila i auditorům, advokátům a jakékoliv jiné profesi, s kterou si vzpomenete, kde hlavně člověk, která pracuje hlavou a mentálně je zatížený, takže tam je určitě potřeba si nebrat toho víc, než co člověk unese. Jsem rád, že jste zmínila tu relaxaci, protože jsme se
dozvěděli, že jste s vaším manželem vášniví tanečníci. Dokonce jste vyhráli i mistrovství České republiky v soutěži Taneční skupina roku, s kterým jste i vystoupili na plesu Komory daňových poradců. Mají podle vás tanec a daně něco společného? No, já bych řekla, že v obou musíte umět nějak jako zaimprovizovat, když je potřeba. V tanečním našem studiu nám říkali, no, když se ztratíte, tak když nevím, tak se točím. Ono v těch daních je to takové podobné, ne teda, že se točím, ale v zásadě taky se musíte nějak zorientovat, rozhlídnout a nějak si poradit, protože žádná jiná možnost není. Takže já bych řekla, nějaká míra improvizace je nutná v obou těch oblastech. Prozradíte nám tajemství, jak se vám daří skloubit tak úspěšnou kariéru a váš osobní život? No, tak to úplně, nemám na to úplně nějaký jako návod, abych pravdu řekla, ale fakt je ten, že pro mě je hlavním takovým tahunem to, že mě to baví. A tím pádem mě neobtěžuje tomu věnovat svůj čas a věnovat se tomu vlastně jak v práci, tak i nad rámec. A pochopitelně, co je pro mě jako velkou pomocí, je to, že vlastně moje rodina mě v tom vždycky podporovala. Nikdy jsem nezažila z jejich strany nějaké velké stesky na to, že se věnují práci a ne jim, i když si myslím, že historicky si dřív občas stěžovat mohli, ale nedělali to. Byli na mě hodní. Na Fakultě financí a účetnictví máme v podstatě ojedinělý program, který se nazývá kariérní mentoring a vy jste zde mentorkou, kde se tedy podílíte na profesním i osobním rozvoji našich studentů, za což vám mnohokrát děkuji, protože já jsem měla možnost se toho kariérního mentoringu zúčastnit a mohu říct, že to byla velice ojedinělá a přínosná zkušenost. Mě by zajímalo, co kariérní mentoring přináší vám. No, já musím říct, že pro mě je hrozně milé se potkat s mladýma lidma, kteří vlastně v současné době studují obor, který já jsem studovala před mnoha lety. Protože to, jakým způsobem přemýšlejí, jakým způsobem přistupují k věcem, jaké mají možnosti a jak o nich přemýšlí, to je pro mě nesmírně osvěžující zážitek. Takže pro mě je fajn prostě nahlídnout zase do tohohle světa Vysoké školy ekonomické prostřednictvím tady těchto mladých studentů a vrátit se sem trošku mentálně zase zpátky po letech. Já na to možná navážu otázkou, protože máme na Vysoké škole ekonomické, případně na Fakultě financí a účetnictví předmět odborná praxe, který jsem absolvoval i já přímo u vás, vlastně jaký 2 měsíce, to byly u vás v ČSOB v daňovém oddělení, tak přemýšleli jste například v tom, že byste si do daňového oddělení brali nějaké stážisty? No, sám víte, že to u nás není úplně jednoduché. My pracujeme v bance, banka disponuje spoustou velmi citlivých údajů, takže u nás ta technická omezení, která máme například pro stážisty, jsou jako většinou hodně limitující. My, než se vzpamatujeme a poskytneme jim nějakou techniku, tak jim stáž většinou už končí, takže je to takové obtížné. Ale pochopitelně čas od času to můžeme absolvovat, kdy v podstatě jsme schopni těm mladým uchazečům nabídnout něco jako stínování, účast na pracovních schůzkách, mohou nahlédnout do té agendy, kterou řešíme my, ale většinou je bohužel nemůžeme pustit k nějakému reálnému výkonu, protože k tomu prostě na to není čas a prostor. Ale doufám, že aspoň takový ten náhled, ta ochutnávka toho, jak vypadá práce ve velké instituci, například na té daňové agendě, že to může snad být i přínosné. Na závěr bychom se vás chtěli zeptat, jakou radu byste dala našim posluchačům do života? Jakou radu bych dala posluchačům do života? No, já bych řekla, pracujte s nadšením a buďte zvědaví, protože když potom si najdete obor, do kterého můžete hodně proniknout a začne vás bavit, tak je to vlastně největší potěšení. Nezapomeňte na to, že v práci budete trávit poměrně velkou část svého života a z tohoto hlediska dělat něco, co vás nebaví, si myslím, že je velmi smutné. Takže najděte si obor, který vás bude bavit, buďte zvídaví a buďte nadšení a pak máte dveře všude otevřené. To je krásná rada.
My vám moc krát děkujeme, že jste si na nás udělala čas a přijal naše pozvání. Mějte se krásně a naslyšenou. Já děkuji za příjemný rozhovor a doufám, že to posluchače nebude nudit a přeji vám taky hezký den. Mějte se krásně. Naslyšenou.